Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Bude to zase video takhle z PvP Clubu, ale dneska to bude spíš Maze PvP. Vím, že si to nikdo nepsal, ne to, ale já jsem si řekl, že jak jsem nebyl aktivní, tak něco vydám. Ještě možná budu vydávat nějaký Among Us videa, ale teď teda půjdu vydat nějaký Maze PvP, tak si to užijte. Takže tady bych to rád tradičně ukončil. Samozřejmě pokud se vám video líbilo, tak tady nezapomeňte zanechat like, odběr a zapněte si zvoneček, ať vám nic neuteče. Teď se budu pokoušet vydávat pokud možno nějak prostě víc než dřív, jak jsem vydával. Tohle video mělo mít původně 18 minut, ale nemá. Kdybyste chtěli, tak můžu udělat kompletní uncut verzi bez čehokoliv, kde jsou všechny ty fighty. Pokud byste chtěli, co byste chtěli, abych natočil, tak to mi napište do komentářů. A byl bych fakt rád za ten odběr, protože se blížíme ke 40 odběratelům, takže prosím ho dejte. A čau, mějte se.